Ahoj přátelé, já jsem Hanka. A dneska si spolu povíme něco o novém hlásiči Minimikronu. A tenhle hlásič je super pro ty, kteří třeba začínají rybařit nebo nechtějí třeba do těch hlásičů investovat tolik peněz, protože jeho cena se na trhu bude pohybovat pod 1000 korun, což je super. Jeho hlavní vlastnosti jsou určitě to, že si můžete zvolit volume, což je hlasitost. Tenhle hlásič umí 4 výšky, takže se na to mrkneme. Takže 4 výšky. Pak tady máme další, to je na tón, takže stejně jako hlasitost umí 4 možnosti tónu. Zesílíme hlasitost, aby jsme to slyšeli pořádně. Tak. 1, 2, 3. Další z vlastností je senzitivita, to určitě oceníte, když budete někde, kde třeba bude víc foukat a ten vlasec v tom hlásiči by měl jako velkou větší průtažnost, takže tady vlastně je ta senzitivita na to, abyste si to mohli upravit. Jsou tam dvě možnosti, jak to upravit. Ten hlásič určitě budete využívat i když bude podvečer nebo večer a budete si chtít změnit, aby úplně strašně moc nesvítilo třeba světlo tady těch LED diod. To se dělá taky jednoduše tím, že vlastně zmáčknete, budete držet tlačítko volume a mačkat senzitivitu. A to vlastně mění tu sílu toho svitu, toho hlásiče. Pak tady máme další čudlík na zapnutí a vypnutí. V poloze nahoře je hlásič vypnutý a v poloze dole je zapnutý. Na zadní straně hlásiče je vlastně zdířka, která je, pokud máte třeba ty svítící swingry, které se vlastně dávají k tomu, aby svítili stejně jako ten hlásič, takže určitě super věc i tohle vědět. Super u toho hlásiče je to, že má extra vyvýšený tyhle ty uši, takže k tomu nebudete potřebovat si dokupovat takový ty dlouhý, takový ty tyčky, aby prut nevypadával. Za mě určitě super věc. Doporučuji, jak jsem říkala, všem, kteří teďka chtějí začít chytat nebo do těch hlásičů nechtějí investovat tolik peněz. Je to dobrá volba i pro ty, kteří třeba nepotřebují příposlech, protože tyhle ty hlásiče jsou teda v červené barvě a jsou bez příposlechu a dají se koupit jednotlivě. Takže za mě určitě super věc a dneska se s váma loučím a uvidíme se určitě příště. Ahoj!